Máte rádi guláše? Pokud ano, je pro vás ideální příležitostí navštívit některý z gulášfestů. Jeden takový se konal v sobotu 27. dubna ve Slováckém dvoře v Ostrožské Nové Vsi. Na jeho 9. ročník se sjelo celkem 10 týmů ze širokého okolí. Ti se přišli nejen pobavit, ale také zjistit, čí guláš je ten nejlepší. Vařilo se z vepřového, hovězího, ale i dančího masa. Každý z týmů měl svou vlastní tajnou ingredienci, díky níž je právě jejich guláš ten nejlepší. Všichni chtěli zvítězit, ale důležité nebylo vyhrát, ale zúčastnit se. A tím se řídili všichni soutěžící. My máme tým klasický Uhersko-Hrajská nemocnice, nemáme ho nějak pojmenovaný. A dopraváček máme guláš. Ten máme pojmenovaný. Pokolikáte se účastníte guláš? My jsme tady po 5. A zvítězili jste nikdy? Zvítězili. A dneska se cítíte taky na výhru? Doufám, že jo. Doufám, že nějaké umístění proběhne. A máte nějaké speciální ingredience, nebo jakým způsobem vaříte guláš? Máme úplně takový klasický, tak jak se má dělat. A tajnou ingredienci máme, ale tu neřekneme. Samozřejmě. Jo, to. Těžko se to počítá. 2, 4, 6, 7, plus minus. Máme tady ještě členy v civilu, takže vám pomáhají. Pokoukáte se účastníte guláš? 9. ročník. Vlastně je to 9. ročník, tak jsme tady od prvního ročníku. A už jste zvítězili některý rok? Loni. Loňští vítězové, takže obhajujeme. A dnes se cítíte na vítězství dneska? Určitě. Ano. Určitě. A máte nějakou speciální metodu vaření guláš, nebo dáváte nějaké... Uvidíte za 10 minut. Rokeři. Rokeři jsme. Tady jsme. Z Petrova, z Parožné Lhoty a z Veselí. Ano. Já po první a vy už jste po třetí. Po třetí nebo po čtvrté. No. Zatím ne, ale letos vyhrajeme. Mají u mě. Jasné. A máte nějakou guláš, no, topíme pod kotlem. Máme specialitu, ale až příští rok, až vyhrajeme, tak prozradíme. Mezi všemi týmy panovala dobrá nálada. K poslechu zahrála kapela Risk a také Jan Grabec se svou veselou heligonkou. Účast byla i díky velmi pěknému a slunečnému počasí velká. Návštěvníci si pochutnali na různých druzích gulášů. Hodnotili nejen návštěvníci, ale také odborná komise, která udělila vítězí putovní pohár. Ten v letošním roce získal Klub kultury Uherské Hradiště. Návštěvníci ohodnotili jako nejlepší guláš týmu hasičů z Ostrožské Lhoty. Na druhém místě se umístil tým Energie plná guláše a na třetím místě skončil tým Nemocnice Uherské Hradiště. Všem vítězům blahopřejeme a těm, co se neumístili, přejeme hodně štěstí v příštím ročníku Gulášfestu.